Klidná zahrada se vzrostlou zelení, dům pro velkou rodinu a obec, ve které vám nic nebude chybět. To vše jen 10 minut od Prahy. Šestajovice mají skvělé spojení. Za 15 minut autem můžete být na metru a za 20 minut můžete být vlakem v centru Prahy. Navíc obec leží přímo u D11 na Hradec a 5 minut od domu je nájezd na D10 do Liberce. V obci je vše, co aktivně žijící rodina potřebuje. Škola, školka, dětská hřiště, lékaři, ale také sportovní haly a koupaliště. A pokud by vám chyběly hory, tak po D10 jste za hodinu na Bedřichově. Zkrátka, v Šestajovicích by chtěl žít každý. A vy teď můžete také. Dům má dispozici 5+1 a užitnou plochu 200 metrů. Je užíván jako dvougenerační a je tedy rozdělen na přízemní 1+1, ze kterého se dá vyjít na zahradu, a prostornější byt v patře se dvěma ložnicemi a dvěma balkóny. K tomu navíc dvougaráž s prostorem pro dílnu a krásná zahrada s výměrou 500 metrů. Jen si to představte, skončíte v práci, klidně v centru Prahy, a zanedlouho už můžete sedět na vlastní zahradě a užívat si s rodinou klid a soukromí. V horkých dnech si můžete skočit do vlastního bazénu a večer pozvat přátele na grilovačku. Život tady vás bude bavit. Pokud vás nabídka zaujala, zavolejte a já vás tu rád osobně přivítám.